Jaroslav Hudka je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Kdyby náhodou nikdo nevěděl, tak pro jistotu dodám písničkář a bard Jaroslav Hudka. Pane Hudko, jsou ještě písně dneska dobrým nástrojem k protestu? Co myslíte? Jo, tak k protestu to já nevím. Já jsem se nikdy nepovažoval za protestního zpěváka. Jak si moje cíle byly buď ten život nějak ohmatávat, anebo objevovat věci, které mě okouzlují, jako od geologie počínaje. Já mám strašně širokou tvorbu. Samozřejmě na veřejnost tím, že ta veřejnost je ta taková jako háklivá na ty, řekl bych, impulzy trošku skandální, tak se dostane čas od času jedna, dvě písně. Ale to celé množství, které dělám, jako to se nedostane a prostě ten svět je teď postavený. Já každý rok vydávám desku z nových písní. Tam se mi zdá, že říkám podstatné věci a vy asi ty desky neznáte taky, že jo? Takže... Myslíte? No nevím. Takže protest, já nevím, je to popis. Popis situace, i když kritický, ale já se považuji za takového jako spíš popisovače, komentátora některých věcí. Mm-hmm. Řadu vašich písní umím z paměti. Úžasný. Na řadě z nich jsem vyrostl a myslím, že málo kterou z jiných písní jsem u Táborového ohně na Táboře hrál tolikrát jako Brněnská radnice stavěná do výšky a v ulicích práší se nejvíc na česky a tak dále. Odříkal bych vám to z paměti, kdybyste mě chtěl vyzkoušet, nebo zlatou šňůru ukroutila a do studny dítě vpustila. Ano, a moravská, ano. Za barovým pultem shaker lítá sem a tam, ten koktejl je vám, madam sláva, léto je tu. Ano. A já to teď říkám, pane Hudko, proto, že vás velmi sleduji roky, že když jsem byl hodně mlád, a tím myslím 14, 15, 16, tak mě a moji generaci a moji sociální bublinu, tenkrát jsem tomu tak neříkal. Tenkrát jsme byli svazáci, víte, tak nás to ovlivnilo velmi. A já jsem v tom tenkrát cítil jakýsi vzdor, jakousi nadsázku, jakýsi sarkazmus, a že například cizinci, když už jsem to tady citoval. To napsala Zorka Růžová, moje žena. Jedno, kdo to napsal, ale vy jste jí... Napsala to pro mě, ano. Tak. A chci k tomu říct jednu ještě věc. Promiňte ten dlouhý úvod. Také jsem měl kvůli vám velký problém. Protože když jsem byl pionýrským vedoucím, tak jsem své pionýry naučil jednu píseň, kde se v refrénu říkalo sedí ve vězení Dinsbír a Šabata, Lederer Havel a Dvořáková Ota, inženýr Petr Uhl, manželé Němcovi Dvořáková, malý Benda a dál kdo ví. A oni to posléze zaspívali v dobré víře kontrole z krajského výboru SSM. Takže já už jsem si tenkrát s vámi užil svoje, ale teď k tomu to nepříjemnému. Já vám tu radost kazím, protože jsem upřímný chlapec. Dobře. Mně ty nové písně nepřijdou tak dobré. Já tam cítím, promiňte, lacinější rýmy a mám pocit, že jste se na ty věci uměl podívat trošku víc na nadhledu. Zatímco teď některé útoky mě až zamrzely, protože stejně jako vás miluju Jaromíra Nohavicu. A ten útok na Nohavicu mě zamrzel a přišlo mě zbytečné i od vás, a vy to všechno vysvětlíte, promiňte, že tak dlouho mluvím, Ovarová revoluce a kosatá zubatá, nebo jak to bylo s tím Zemanem. Kde se stala chyba? Tak já bych začal spíš písněma... Možná u mě chyba. Začal bych spíš písněma podstatnýma, jako Sudety, Böhmen und Mähren, Listopad, Stolet, Srpen. Ty asi neznáte. Mnohé z nich samozřejmě znám. To jsou písně, které jsou mě neustále, pane Hudko, poslední doby. Jako, že k tomu přišel zcela logicky, jako ten Miloše Zubata nebo Ovarova revoluce,
že se vám ty rýmy zdají divný. No tak dobře, jsem to tak zarýmoval, je to divný. Já jsem s tím takhle spokojený, protože já nemám rád v písni moc úderný rýmy. Ty rýmy stahují pozornost od obsahu. To jsem měl s Krylem mnoho o tomhle diskusí. Prostě já jsem začal od písní Pravděpodobné vzdálenosti, kde jsem zjistil, že rýmovat se dá jen tak akusticky. A víceméně ty rýmy, jak si pro mě rýmy kazejí píseň. A to je názor jako postsuchého a ty generace. Prostě já už patřím k těm vlasáčům, kteří to vidějí jináč. No. I když už jsem taky prastarej. A jestli tyhle ty písně jako někoho uráží, mě uráží ten Zeman. A to je prostě adekvátní. A to tady nezaznělo, pane Hudko. To je adekvátní reakce na Zemana. Ovarova revoluce. K tomu se třeba dostaneme, ale já jsem tu otázku kladl jinak. Já jsem se ptal, kde je problém, jestli u mě nebo u vás, vysílač nebo přijímač, že mě ty písničky nepřijdou tak dobré, třeba proto, abych se naučil a nosil je v hlavě, jako spoustu vašich předchozích. Jsou delší, jsou víceslovné, jsou víceslokové, to je pravda. Na druhou stranu, nevím, jak vám odpovědět, tehdy jsem psal, jak jsem uměl, dneska píšu tak, jak jsem uměl. Píšu podle svého nejlepšího svědomí, možná mi to tak nejde. To je celý. Takže to, i toto připouštíte? Jasně, jsme takový, jako i v tom kumštířském člověk možná v 25 mu to pálí jináč než v 70. To prostě to připouštím. Říká se, jako zkušenost se vyvíjí, ono se může vyvíjet všelijak. Jo. Ne, to je, jestli se to někomu zdá méně kvalitní, nebo já to připouštím. Prostě já to dělám, že to chci, že mě to baví, že to tak, jak to dokončím, tak vím, že to líp neumím a pustím to. Je ještě pro vás, pane Hudko, vy jste to sám pojmenoval, že jste, říkáte jinak, 25, jinak 70. Je pro vás ještě ve vašem, při vašich zkušenostech důležitý úspěch u publika? No tak ten velký úspěch ne. Ten je opravdu zatěžující, ten jsem zažil v roce 90. A to je ztráta soukromí a strašný zjednodušení. Jak najednou je větší dav a větší popularita, tak písně, který mám rád svou třeba komplikovaností nebo hloubkou, nějakým způsobem narazí. Že tam to chce opravdu ty jednoduchý, je to telegrafický. Dáte mi příklad, která je, spadá do tohoto? Sudety? Z těch nových, tak ty Sudety víceméně jako promlouvají. To je překvapivý, ale ty písně Sudety oslovujou. Ale nevím, co říct. Na mě chodí publikum, který to bere. Když bych to vzal, kdybych byl zase populárně a bylo by široký publikum, asi by ty Sudety byly takový nepropustný. Uh-huh. Havlíčku Havle, není písnička, která by se zvrtávala do úplné hloubky, alespoň já ji tak necítím. Já jsem ji chápal už tenkrát na první dobrou, myslím si. Přesto byla tak úspěšná, to trošku vyvrací tu vaši teorii. No tak tehdy jsem na začátku Charty udělal sérii písní o osobnostech. To byla otázka, co je pravda, co není pravda. Najednou se v té šedivosti pustí ta Charta otevřela otázky. Tak jsem udělal písně Mistřejené, Kadmidlář, Galileo Galilei, Sokrata, nevím co dál. A k tomu připadl Havlíček Havle, který byl, já jsem ho měl hotový hned. A ten se mi líbil tou takovou zvláštní potěuchlostí a tou dvojsmyslností s tím Havlíčkem Borovským, protože oni usilovali o podobné, o to, aby vláda dodržovala zákony. To byl Havlíčkův záměr, to byl Havlův záměr, to je v podstatě Havlíček vymyslel Chartu, že ho se dá říct. A když jsem to celý dopsal, tak jsem měl radost z té potěuchlosti, že se mi tam oba vešly. Dokonce s tím, že Havlíček někde říkal ostrý jako Šavel, Borovský Havel. Takže a hned se to ukázalo, když mi asi po dvou měsících zjistili, že to zpívám. Oni se věnovali Chartistům, já jsem tehdy mě Havel přemlouval
ať tu chartu hned v první fázi nepodepisuju, tak jsem zpíval ještě půl roku a když to zjistili, tak mě sebrali, nechali si mě tam 3 dny a s tím vokom je písnička Havličku Havle. No tak já se bránil, že je to o Karlu Havličkovi Borovským a bylo to neprůstřelný. Takže v tom ta píseň, ona není zase tak úplně jednoduchá, ale je jednoduchá. Asi jako udavač z Těšína, tyhle ty písně nemůžou být složitý. A dělat z nich jako nějakou příručku pro básníky se mi zdá jako kyčový. To prostě tam patří ta přímost, upřímnost, je to sdělení a to sdělení nemá být rušený. No ale říkáte o těch zařezávajících rýmech, jak mají, tak a podle litéry paragraf Šavle, teď jdu mi o právu Havlíčku Havle, tak tam ten rým sedí naprosto. No to sedí, no. Ale já se nevyhejbám rýmům jako takový. Tady ta údernost u toho rýmu má smysl. Když vyprávím nějaký děj a ten nebo popis krajiny třeba, jako Kadakeš nebo takhle, tam, když ty rýmy jsou moc výrazný, tak ty krajině berou pozornost. A já chci popsat krajinu. Udavač z Těšína, připustíte, pane Hudko, že to byla chyba? Ne, to nebyla chyba. Bylo to překvapení. Já jsem to psal, ten den jsem napsal 4 texty písňový, napsal jsem Böhmen und Mähren, Ztracený příběh 50. let a Tygr a Bagr. A jen tak jsem ležel pak už na louce, to bylo v jižní Francie, v pohodě. A ještě jsem měl v hlavě tu zprávu o té nohavicové cestě do Vídně, kde vlastně podrazil toho Kryla. Já jsem toho Kryla znal celý život a jako bylo mi ho líto, protože to byl fakt jako podtrh, že on se Kryl se jedinému člověku svěřil na světě, že je v té svobodné Evropě nesvobodný, že je nespokojený. Před náma prostě se hádal, my jsme to věděli, ale hádal se. No a tenhle tento hned vyprášil estebákům. Kdyby to věděli pár let předtím, tak už věděli, jak s tou informací zacházet. Takhle už bylo pozdě. A já to měl prostě v hlavě a napadl mi verš, že udavač z Těšína koncert mu začíná. Teď jsem si říkal, dopíšu to, nedopíšu to. Říkal, ne, dopíšu to. Tak jsem to dopsal. A je to dobrý verš? To je výborný verš. Opravdu? No. A myslel jsem to ale konkrétně na něj, pouze. To bylo prostě mezi náma, protože on předtím mi vysvětloval, jaký jsem byl jeho příklad a učitel, tak jsem říkal, nebyl to. Tohleto, že to zasáhne národní celý podvědomí nebo vědomí, že dokonce předseda vlády bude odpovídat na píseň, která nebyla vydaná, co si oni myslí, no to mě nenapadlo. A v první ta reakce, když přišla ta žumpa, příšerně reakce, kdy mi lidi nadávali, tak jsem říkal, no jo, no tak asi jsem šla vedle. Pak jsem si uvědomil, že ta písnička jaksi sáhla někam hodně hluboko, oslovila. Říkal, no ta má hodnotu, ta se trefila. A nerušej v ní nějaký takový ty poetický kudelinky, který by ji vynesly někam, jako, že to je taky poezie. Ne, to je přímý sdělení, který... Dobře, přišel jsem v kus publika, ale ta píseň hluboce oslovila, tím má hodnotu. Takže vám přijde opravdu dobrá s odstupem času? Přijde mi dobrá. Jo? Já to nehodnotím, co je poeticky, jako definice kýče nám profesor Dvořák na dějinách umění říkal, že to je neschoda obsahu s formou. Já si myslím, když ta forma je takováhle jako posměšná, tak tam fakt nemá cenu z toho dělat jako shakespearovskou věc. Když je to popis krajiny nebo mám sérii milostných písní, teďko v 60. jsem začal psát milostné písně, Tam je vhodný tu formu tak jako docítit, domyslet, protože aby to téma bylo položené jaksi na pěkným tácu. Ale tohle to